Doufám. Takže vítám vás v našem seriálu Zapaříme společně s Dieslem. Jo. A já tu tak. Já už jsem to dlouho nehrál. Hodně dlouho. Já jsem taky nehrál, jak jsem si původně myslel, že budu, tak asi ale mám, ne, no. Mám aspoň nabušený meč pořádně, což je veliká výhoda. No. A ještě by to chtěl se zbavit těch draků potom. A to jsem tu já, no. A nebo ty tam nahoře dej ty střílny. To dám, to bude chtít. To bude určitě chtít. Ale každopádně už se těším na nový level, protože máme 13. Počkej, G, ty ještě stavíš, nebo jak dlouho ještě budeš stavět? No, já už mám v podstatě postaveno, ještě se podívám, jestli tady není nějaká truhla někde. Jsem dal G, já jsem všechny vylutoval. Aha. Protože potřeboval jsem dát trepky. Takže jdem na to, tak z těch tří stran to si nějak zvládnem. No, snad jo. By bylo lepší, kdyby se někdo připojil, ale tak. Tak pojďte, když jsem dal Gčko, on nikdo nejde. Jsi nedal Gčko. Teď dal Gčko. Že mi to tam, že jsem to tam neviděl, víš jako, kdo je ready. Jasný. No jo, já jim vlastně nic nedělám. Počkej, já to mám celý nějaký skrytý. Jo, už to mám dobrý. Co máš skrytý? Ne, měl jsem skrytý úplně všechno, když jsem nic neviděl, ani kolik dávám damage a takový. A. To je nemilé. To teda jo. Ale už tam do toho dohu musím zpátky. Čekaj, já se snažím. Akorát přinabím hrozně. Počkej, já tady zkusím dát aspoň trepku. Ale musím do nich vlítnout. Ty, oni nám to pěkně poničili, to nemáme šanci potom. No to teda ne, hochu. Já tady rychle postavím pořádnou trapku. No. Potřebuji 140. 140 mám. Takže sedmičku. To nestíhám. Pojď. No tak, cípněte vykretení. Cípni! Už tam zase jdou. Jo, já to nechci z jedné strany dobrý. Jenom. Tam mám, ta pás ještě chvíli vydrží, tak. Jo, ring, zabiju, ne! Vobr chcípne, chcíp, ty vole, mě ale zabije ten vobr. Fakt jo, no, tak ty teda, pochů, nevím. Ty to tam ještě tam zvládla, ne? No, jo. To snad není možný. Tak tu dám sem, taky jednu sem dám tu, věš. No, já jdu položit si trepky a budu šťastný. Já ti dám taky tu jednu blokační. No určitě, jako to jo. Ta nám získává čas. Ty jo, už tady nějaký ty na 30, 40, tak to bude větší sranda. Ježiši, 34, 38, to jsou koněři nějaký pořádní, ne? Co to je? Nějaká helma? To už byla jiná hra! Tady tu opravím, když ono se nic nestalo. To je stejně zajímavý. Ale můžu sem dát pěkně ty střílny na ty draky. Jo, a já si jdu podívat do toho, do Forgeu, protože já tam myslím, že mám něco, co jsem si chtěl vzít. Oni lítali takhle přes tu lávu, vy tady. Jo, úplně všude, jim to bylo úplně jedno, kvůli malatijou. Nebo tak oni lítají úplně všude, víš co. Jo. No tak jsem tam dal právě tu střílnu, víš, tak uvidíme. Jo, tak jo. Já už jsem ready. No, potřebuji 14. level, no. Co to má, takový roboty z Star Warsu. To je jak ten Darth Vader, tyjo, tady. To jo. Tak. A jo, tady jsou nějaký zbraně, čoče, nějaká sekera, super, zajímavá. Všechno beru, všechno pokradu. Jsi no, jak Gčko, já. Gčko, honem, ať už to jede. Jo. Teď. Jedem! Hej, ti dva jdou defovat tu svoji stránku jenom, to je pěkně napřed od nich. Chci se snažit? Však se snažím. Už jsem zabil tu jednu část vlny. Ještě tu druhou tady zabil. Tyhle, ten laser přes ně ani neprojdou. Výborně. To je rotačák, no vydá. Ne, bouchací kreten! Počkej, tady další, ne?
Jo, pomohl mi ten vizard. Jsem tam s někam spadnul s tím blbcem, musím rychle nahoru. Už mám mi level zase. To mě hofo helfne teďka s levelem. Bude hustý. Je stavka, oh je, yeah, už je moje. Tu, on je totiž odstrčí úplně. Ta věž, úplně odstrkuje. No do lávy hází, ne? No nevím, ona prostě se roztočí a potom tě odkopne někam do pryč. Já tady udělám těch víc věží. A tak ne, že by vadilo, ne, že by to vadilo, jako. No to asi ne, ale jsem zvědavej. Já hlavně dám ty věže takhle. Jo. Já dám takhle ty věže hlavně, počkej. Který by mohly být protiletecký, to je jedno, každopádně dám takhle tady. Tady ty čtyři. Tak. Až přijedou ty lítací. No, já jsem si vzal novou zbraň, takže... Zde co z ní. A teď se odtaď nedostanu. Lol. Aha. Jaký zničím, tu věš? Tak to ti neřeknu. Protože to nevím. Nevíš, jak se zničí. Nevím, nemůžeš toho prostě přeskočit, nebo tak něco. Naskočit na to aspoň. Jo, dá se to takhle přeskočit, dobrý. Jo, tak ještě počkejte chvilku, já... Hero info, já si očiš... Ne, já to nestihl, já jsem si chtěl vylepšit ten rotační kulomet. To máš ochu, to je špatný. No to je špatný, já teďka mám vylepšený rotační kulas vůbec. Možná jako potřebuji jak svině. Zapala, co to je? Zapala 38. Co s tím já mám dělat? Nějaká 38. No, to už se připojí, víš co, jsem chtěl helfovat trošku, no. No ale tak je to dobře, aspoň bychom mohli konečně jednou dát. No a... právě jako, a myslím, že to jako pomůže tady tuto hafu. To určitě. Díky tomu, že ten vizard teď dělá takový ty trepky, tak je úplně se teďka mám money jak svině. A ten kulomet je úplně boží. A něco vypadlo. Ty vole, těch je dost už. To je pěkně krájím, ty jo. Já se tady pěkně dávám, střílím, ty jo, už jsem dělal 51 tisíc. Volec. S nima to úplně jde všechno. Takže ale. Ečko. Já jsem, ty vole, já mám 41 života, aha. Ale, ne, ale víš co, já se zabiju a nebudu plejtvat na ty, tu manu, že jo. No, jasně. Synchrobost kill. Pokud teda mi to nesebere tu manu teď. Tak já se budu doplnit trepky, manu a hlavně si vylepším všechno. Přičel jsem o všechnu manu! To není možný. Billface, no tak, proč nemůžu stavit inferno trepky? Aha, takže ono je lepší neumírat. Já myslím, že mi to nějak pomůže. Aha. To je nemilé, bych řekl. No to je hodně blbý. Mohl jsem postavit kolik? 3 věže střelecký. Což nám tady bude asi chybět. No to asi jo. Tak počkej, já jim můžu dát... Jo. Invest all. Aha. Počkej. A možná našetřím na jednu, tady koukám, jsou zbytky ještě nějaký. Počkej. Po zemi. No mi to sebere, to je parchant. 392. No jistě, všechno si to sebere. Ne, já jsem spadl do toho, ne! Doufám, že mi zůstal ten damage. To je zbraně, to klasu. A já už asi půjdu jenom tady nahoru na ten krystal, si skočím tady nahoru na krystal a... budu to všechno střílet odsaď. Jo. Ty draky vlastně odsaď budu střílet. Čekáme na tebe, kámo. Dobře. Harpoon turret chtěl tam dát to. A už valí draci, ty vole. Ne. Jo? Jo a jo. Se snažím tady se... Ty vole, těch draků je tady už moc, ale... Dobrý, jednou jsem sundal. Reload. Ty vole, ujdu ze všech stran, ale... O, proč je to tak hnusný, ta hra na nás?
Jak se mohl dostat dovnitř? Já jsem tady měl věže, kde jsou? Nevím, asi je zdestrojovali. Cože? Oh. Ale už nelítaj. No, asi byla jenom jiná vlna. No, každopádně já... Tam harpon turetky prostě u toho. Takže osmička. Co jsem láduju? Láduj teda jako. Kámo, ten rotační kulomet je moc luxusní úplně. Čekej, tak. Au, obolelo ho tady. Ej. Au, jdi pryč, že jsou tam zapalovací. Ti bouchací debilové jsou tady. Jo. To jsem spadnul někam úplně do pryč. Wrong button, jo. Oh, další nějaká stavka, hnedka si vyrobí. Já je tady šmelím z druhé strany. To jsi žilo tady. Jako, jistě, že to je můj kulomet, no to je luxus arm. Ty už s tím střílíš, jo? No. S tím machine gunem, jo? Máš 30 rána a víš co, úplně si to dává, jak aha, si. Kolik máš level? 14, tuším. To je dobrý. Wizard, to je z Wizardem zde bojuje, bude v klidku. Ode mě smí. O, další zbraně, další všechno, kradu, moje. Je to všechno moje, tady ten meč taky, tady ty buty taky. Final Wave. Má nový level, tak musím netka HPčko. Damage si navýšit, ano. Tak, a teďka tady totiž já všude. Takže kolikátka, to je sedmička. Teďka si sem hodím osmičku, devítku, a nějak to nejde. Cože? Nemůžu stavět. Cože můžu pokládat? Už máš plno. Ale prdlačky, to můžu tak malo, ne, už můžu zase. Já už taky. Já jsem ty turetky vylepšil a pak zase můžeš. Co se mi to zdá takový divný? Ještě, hele, než začneme poslední vlnu, kdy bude skoro 500 enemies. Tak já se podívám do toho, co jsem si vzal za ten nový kulomet. Jestli je dobrý nebo ne. O, ty bodky si nasadím hnedka. Ten kulomet je pěkně na hovno. Vím, že sell. Pěkně hovno, že sell. To je lepší, jo. Jak to může být lepší? O, to prodám. To je úplně napřed, taky napřed. Vlastně můžu dát sell all. Tak. Tak, teď se dám maximum money do toho. Do banky. Invest all. Co jsi tady vyházel pro boha za předměty? Nevím. Ty vole, nějaká dračí ty vole. Střeva. Ne, nějaká dračí mašin, nebo já nevím, co to je, nějaká dračí puška, nebo co to bylo. Ne, já se s vámi spadl dolů. Já mu to všechno seberu. Kde to všechno rozdává, já to chci taky. Cože, proč nemůžu vzít? Ježiš, mě to všechno vyberu, moje. Ten je štědrej, ten to tady všechno nechal. Právě, všichni to všechno nechávají. Jako tři machine guny tady koukám. No, tak to se všechno bude hodit, jako to. To jako ty machine guny, co se bude hodit jak svý, teďka jsem si na to investoval strašně moc, ale... Už tady nejsou, už jsem je všechny sebral. Já vím, ale já jsem vzal aspoň ten scepter. Víš co, to prodáš prostě do banky a máš toho manu. To jo. A o to mě jde. Na draci. Jo, už letěj. Už jdu do nich hnedka. Akorát, aha, já mám zrovna reload. Dobře ti? Kolik jich na nás vůbec půjde? Dost. Dobrý, jedno se zabil. Ty jo, kuš. Mě vypadla. Tady jsem měl tři věže. Už je nemáš. už ti pomál. Odstřeluju to tady celý. Dobrý, já to teďka pomáhá tady, ale už. Dobrý, draci už nelítaj.
Takže jsme teďka jako v klidku úplně. Tyjo, tady ty věže to taky zvládnou, koukám. S tady těma týpkama konečně dáme hard. No, pak dáme insane, ne tady. No to určitě. Ej, ale jako ty moje zbraně, ten můj kůl mi dává za 100 za ranu, mám 40 rán jako. To je moc luxus, kámo. To je parádní. Možná, že to budu hrát tady mimo kameru, abych si toto vylepšil až na úplně na maximum prostě. No, to by nebylo dobré, kdyby jsme to byli oproti sobě odstupňovaný těma věcima. Já ti rozumím, no, tak jako levelama za stolik, no, ne. No, když si chceš, tak můžeš hrát spíš jako sám si svůj postavu, ale tady to spíš nech jako no, tak na, uvidím. Na společný jo, hraní. Jo, tak já to nějak tak udělám, ale koukám, že nějaký velcí bossové došli, nebo co? Protože pak mezi náma bude propastný rozdíl a to není dobrý. A to není dobrý, bych pak to, ani hrát když, spolu. No. Když hrál Jezus. No, když hrál Jezus samý, no. Přišel, všechno tam rozšvihal. Ty od něj vchází úplně liveka. Moc blbě, jako. Jo, to tady padá jak svině všechno. Jo. Já už si to konečně dávám. A mám taky novou trepku. Ty učišníci mají tisícovku života. A právě. Já mám novou trepku. Za 80 money, tak se to stojí. Prostě to vyzkouším v novým levelu. Co se to dělá? Ty už no, je po mně. Ne. Ale už jich moc není, ne? Už jich jenom 20. Není, už jenom nějakých 10, tak to už se defne. O, nějaký zbraně všechno musím pokrást. Všechno pokradu, všechno seberu. Wave complete. Tak, všechno seberu, všechno pokradu. Tady jsou ještě nějaké předměty. Jo, tam má na sítě ukládat do banky, co si sbíráš. No, a tu já potřebuju, že jo. Protože já si ho potom zase investuju a budu z toho mít prostě úplně moc dobrý meč. Teda kulomet. Zabuza sword, jo, tady jsou, co to je za věci, to je strašný. Takový tak. Sci-fi. Že jo, hej. Chci to všechno úplně ukrát každý kousek manický. Tady by se nestratil ani Gandalf. To určitě ne, tyjo. Když tu běhá. Ty jsi tam všechno se sbíral, nebo ne? No, jo. Všechno si už ukradl, jo? No jo. No teda, ty hajzle. Všechno je moje. Hej, a co teď jako? Co teď? Jesus Freak už začíná hrát Dungeon Defenders. Jak začíná? No, jsi mi ukázal na Steamu, víš co? Jo takhle. No tak do next level asi, ne? No, ale po ty vole, na 60. levelu. Tak víš co, dokonce tady tak se aspoň podívám na ty, co jsem dropl, jako. Jo. Bych se podíval, jako. Víš co, to prostě ještě budeš řešit hnedka v dalším levelu na začátku, jak by to bylo blbý. Já se koukám, že ty mám level 60, ale to zatím nechci. Jo, já koukám, co je výhodnější na mě, tak to na sebe dám. No, mám 19 000 money. Asi investujeme, invest all. Ty vole, mám tady nějakou Pushogun, level 1. A to je namasená, hele. To je namasená jak svině. Ta má samý plusy, ne, tyjo. Nějaký poison 118, tyjo. Cože, ukaž to. To je jako Amazing Poison Shogun. To by se ti možná hodilo. To ukaž mi jo, než investuju manu někam do něčeho, co bych mohl být lepší. Počkej, vyhodím. No. Ukaž. Item box. Ty vole! Ale level 27, kámo. To je level 27, to já ještě nemám. No, ale jako je dobrá, ne? Já, jako to určitě, ale teďka bych ho spíš prodal, tak mám ti ho hodit? To jako můžeš, no. Já ti ho hodím, protože, že jo, drop item. Tak, dropnu to. Já investuju manu do toho kulometu. Přemýšlím piercing, trap radius bonus, trapper set, to ne, já chci spíš shoot per seconds 4 za sekundu, to je stačí, clip armor 46, to ne. Tak, dal jsem do lightning damage. Že tak, budu trošku to počkej. Ne, to ne.
Tak můžem? Tak no, jdem na další. Tak jedem. Next level. Jo, Gčko. No, dej Gčko. Uvidíme, uvidíme. A uvidíme. Proceeding. Processing nebo proceeding to next level. Oh, Alchemy Laboratory. No to jsou zvědav, jsme tady dva. Tak hnedka musím ukrást všechny truhly, všechno musím ukrást. Kam co dám? No teď já už něco, cokoliv budu nějaká rozmístila, tak nejdřív vyberu truhly teda. Už mám 120, tak to by mohlo být 160, takže 80 je 160, snad ne. Zase běhám o malilililinko rychlejc. Jo, já dám... Můžu sem přizvat Jezuse, jestli chceš. Tak mě to je jedno. Protože tady nikdo není. No. Já nevím, jak se to dělá, ale... No, tak to jsi docela noob. Dík. No prostě dáš se shift a escape. Shift? Ne, bo ctrl a tabulátor, já už vím, jak ty myslíš, alt x nebo ne? Ne, buď je to... Jak je to na Steam? Ctrl nebo shift tabulátor nebo ctrl tabulátor, já nevím. Ctrl tabulátor? Ne, píšu do řádku. Ne, normálně ve hře, jako když klikneš... No však jo, ježiši! Nebože. Kašlu na to, jdem. Já se bojím, abych neukončil nahrávání, víš, tak... Já ti rozumím. Tak zkus shift escape, nebo něco takovýho. Počkej, neživ, tady musím pokusit. Ty voli, co tady chodí, jo. Já tady nemám pas vlastně, aha. To bude dobrý. Ty lighting resistance, ale jako... Dobrý, ten je resistent. Aha, počkej, mi chodí z více strán, koukám. Tak to víš, jo. S tím jsem nepočítal. Ale už tady někdo běhá s mečem. Jo, to seš ty s rotačákem, aha. Ono to vypadalo, jak když máš ten obří meč, víš. A jo, tak ne, já mám rotačák pořádný, kámo. Jsi za pořádný rotačák. Hey, Kor, is under attack by who? Já jsem nestihl postavit ani jednu věž, no, bohužel. Ale už zbývají poslední dva, dobrý. Tak. Nice. Teďka můžeš zkusit ten Steam, Shift Escape nebo Ctrl Escape. Nebo Ctrl F1, ne? Ne, žádný F1. Buď je to Ctrl Shift, tabulátor a Escape, nějaká kombinace, která ti otevře s tím ve hře, tak to vyzkoušej všechno. Zkusím. Shift Escape? Ne. Jo, invite friend, tady to je. Kámo. Shift Tab. To je. A... Kudy pak ještě budou chodit hoši? Můžou ještě tady spodem, tyjo. Jsem dupka na Steamu, kámo. Čiče, jako tam doprčit z pozvu. Invite to game? Prostě. Myslím, že nás to řekne, ale když ho tady nevidím. Nemáš ho, jako když tam na něj pravím, tak ho tam nemůžu. Zajímavý. Tak já to zkusím já. Shift up. Jezus Freak je ve hře Dungeon Defender. Pozvat do hry jsem už dal. Pravím na něj klikneš a dáš pozvat do hry. No, to se naučíš. Hele, třeba se to naučíš časem. No však právě, já doufám. Já věřím tomu, že jo. Tak, to je jenom jedna truhla, bože. Takže nula. Já jsem nevěděl, co dělá tam moje nová past, kolik jim dávám, ale... Jo, to je lightning damage! Aha. To je lightning damage, jo. Tak to je dobrý. Takže nulu potřebuju, počkej. Nula. Když já dal upgrade nechtěně, jo. Ne? Goliath 11 tady s námi hraje. Nevím vůbec co to je, nějaký šílenec zase. To je zajímavý, kliknu na nulu, tyjo, ono se to nějak zbláznilo. Zajímavé.
ti můžu chodit tady, má jo? Takže dávám Gčko. Tak, já ještě dávám poslední trapku a dávám taky G. Prej nejde join. No tak když už je plno, tak má trochu smůlu ho. No tak mohl, no, ale tady není, no. Když klikneš toho Twitche, klikni toho Twitche. Už kliknu, protože jedeme do hry. Ježiš, jde to je úplně jedno, teď je ta jedenáctka stejně. To nás to akorát prohrajeme tady s tím idiotem. Tak počkej. To je, musíš přemýšlet i takhle. Však já ti rozumím. Cipni, kreténe. Jen pojďte k mojí nový trapce, ta vás rozšvihá. No tyjo, tak to jsem tady trošku nezvládl. Oni lightning resistant, tak proto jsem ho nezabil. Nebyl totiž lightning resistance. Tak jo, tak počkej, to je tak. Kick player. Koho? Toho Twitche? No, třeba. Twitch kick player. Tak ho pozvi znova, nebo počkej, shift up. Zobrazit, sakra, kde ho máme? Já už jsem ho pozval. Nemůžu ho pozvat. Říkám, že jsem ho pozval. Jo, dobře, dobře, dobře. Tak, to je dobře. Tak. Jo, ty máš ještě detonation count hodně velký. Co mě líbí. Tak to seber, ty idioté. No, on to nechce sebrat. A tak já tady budu muset trošku postavit pár věží. No, co pak to... píše? Tak. Máme tady, to trošku... píše taky nic, jestli se třeba teďka někdo nepřipojí. Prostě pokud se teď někdo připojí, tak ho kikni, pokud to nebude Jesus Freak a uvidíme potom. No, jasný. Tak. Jasně, jasně, jasně. Já to dám ještě sem, tu jednu trhku, a uvidíme, co to bude. Jo, už tam máme nějakýho debila a je to level 7, čekámo, ty nemůžeš vůbec do hry. Mně to přestalo, já jsem, co to bylo? Co je? Jo, aha, my stavíme totiž dohromady, ty věže. Jo. Já jsem teďka chtěl postavit věž a najednou nic, že někdo si postavil jinou věž. Aha, aha. Ne, já chci tady nahoru, tam se dá dobře defnout. Moc sem, to nejde, ty naprd. Tak dáme zatím Gčko a uvidíme. A kde? Nahoře mám docela dost trepek, tak to snad vyjde. Ježiš, bouchací kreténi jdou. Už jsou jasní. Aha, on jde do mě. Au! A ta trapka dává za 6 litrů. Jaká? Aktivuje ta moje. Au. Aha. Au. Do mě dolů čišníci, au. Au. Tady, že mu vždycky spadne hra, no jo, tak to se s tím dá dělat. Aha. Tyjo, ty moje věže dostávají, jak? No, já nestíhám dělat, no. Bé, au. To byl jeho svině. Ježiš, tady ten money je všude. Super, jednu věc jsem dal sem. Tak. Jen pojďte hoši. A bouchací kreténi jdou. To musíme zabít, to musíme zabít. Jenom jsem zabil.
Já tady koukám, jak si vede, věš, ani nebudu, to je dobrý. No, tak bys mohl pomoct třeba na druhé straně taky, ale... Tady už to rozbili. Jo. Jo. Au. Jsou nějaký dobrý. No. Ty tam je pořád moje věž. Tam je poslední trepka, jako poslední trepka, že bude dávat damage a vůbec... Ty tam mám ne. Furt svoje věže. Jo ne, ona za chvíli padne, to jim se upravit. No, ale doufám, že dostanou heal. No, tam ještě mám to armor, tak. To je blbý, ty trapky se aktivují hrozně blbě, no. Počkejte. Nechci, chci nulu. On tak ho tady jde, tak to tady položím. Frizmonk. Oh, velice, nějak... velice zajímavé. Ještě tuhle věž vylepším. No, položím dalších 20 000 trpek. Ne, tu jsem vylepšil špatnou. Ale to se nedá dělat. Tak pojď, no. Ready. Počkej. Tak, nemůžu dát ready až. Až jsem si to tady dostavil, ty trepy svoje. Že mám full HP, takzvaně. A tak damage 6. A tak, ty vole, 6000 damage to má. Ty co tady dělá, ty vole, ať dá gejčku aspoň. Hraje si tady na toho. Dělej. Ty kniho a je to. Nebo já nevím. Ale no, už to stejně startuje, dobrý. No, ano, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To jako to by nešlo, kdyby nám takhle zdržovali nás. To teda ne. Uf jo, protože asi jdou... Ti idioti, bofeci, kudu budou vychodit, to je. Ne, draci neletěj. Nevím, nedíval jsem se pořádně. Ou! To trpka dává fakt. Já mám reload, já jsem řítil. Ne, zas bouchací krtem. Ty vole, ty maj HPček, to je hrozný. Au. Au. Tyjo, ty věže krájej. Ty točící se věžou, ty jsou nabušený. No, ty jo. Ej, ne, moje trepky chcípí teďka. Ježiš, těch potvor. Jak tam ještě šidlo přežil? Jo, ale ještě přežil. Ne, co jdeš do mě, ty vole? Aaaa! Ježiš, druhé strany je ještě čtyřkrát tolik. Oh my god. To už po mě pěkně vydali. Au. Jsem tu vej, no. Bo okolo mě jde jeden debil. To je moje trpky. A to ještě zvládná. Musím říct kaštyrku opravit. Dělám na tom, už to opravuju. Jo, no, jako opravuju. Já zatím budu se zdržovat aspoň nějaký. Ty takových čísel, jak jim dávám tady. No právě, ale. Ty modrej zabuza meč. Modrej zabuza meč? Zabuza! Neboli ten hrdlořez. Oh, scepter. Můj scepter. No, tyjo. Za chvilku budu mít nový level, v další úrovni už budu mít nový level. Asi jak spím možná rychlejš, ale to bys měl spíš ty jak spít rychlejš než já. To nevím, já nevím, mě to neukazuje. Jo, level 15 jsem. Jo, kolik ty? Počkej, se zjistím. Tak. Já jsem 16. Jo. Tak já jsem v podstatě za chviličku jaký 16. No já jsem za chviličku 17. Nebo já už jsem 17. Počkej, já už jsem... Ne, aha. Já jsem 16 a za chvíli jsem 17. No, já už jsem 17, já si to jenom aktivuju, já už jsem. To je dobrý, ty vole. Hmm.
A jenom tady ještě pokradu nějaké věci. Tak, kradu. A jdu se tam podívat i, jo. Ne, to by bylo moc drahý. No, tak si zvýšíme damage. Tak, tyjo, tady to si musím upravit. Death count, nice, 717. Já dám Gčko a najdu Forge a podívám se, co jsem dropl. Iron Box. Zase ten Freezebong. Nás držuje. Teďka to je od levelu 1 a má úplně trapný staty, takže sell all. Mám 31 000 money. Trošku luxus. To teda jo. Mít 31 000 litrů money. Přemýšlím, že já investuju do té gany zase aspoň. Za 20 000. Asi jo, asi tam dáme damage. Tak. A poslední vlna. To by to mohli zvládnout. Já jak to, že mám nějakou skurvenou kůž? Počkej, kudy to choděj? Ne. Počkejte, jsem se nějak... Jo, aha, už jak dobrý. Jak to, že já mám kůž? Do prdele, já jsem si nasadil kůž? Ale já mám lak jak síně. Ty vole. Mám lagy, hoku. Mám lagy. To jsme prohráli, kámo. Mám lagy. Jo, máš asi lagy, ano. Jo. Já jsem si dal úplně špatnou kůž. Ty vole. No ne, ty si nechtěl vzal tak to, už co byla na hovnu. Mě za ty. Jo. No. Hři ti plán, vole. Já tady dám aspoň trepku jednu takhle, ať. Že už tak. No, měl lightning resistance. Ne, nestřílej do mě, očišníku, nestřílej do mě. Ne. To nějaký kostlivci jdou na nás. Taky kostlivec, co ty dělal? Ty je pryč, jsem skoro tu hej. Já jsem tu hej, teďka. Kámo, moc drsný už. Jsem mrtvej, ne, nejsem. Teď se healu právě. Ty, oni už prošli. Tam drtěj ten krystal. Oh! No už do nich, počkej, já nemám manu na trapky, že bych tam aspoň udělal nějakou. Au. Vole. Z druhé strany nám taky za chvilku pušnou. Aha, tady je totiž nějaký mák, který healuje totiž. Au. Ne, bomba. Ne. Naběže ten Bomberman. Ty vole. Tak to je moc hustý. Tak tohle asi nedáme. Tak no, víme, že poznal. Máme příště, že příště si máme víc odefendit. No, to teda. Takže ale konec? Zase tak strašný to nebylo. Takže my se s vámi loučíme a příště to snad bude lepší. Jo, já si myslím, že by mohlo být. Takže zdar. Zdarec.